Bude to pro tebe asi těžký pochopit, ale víš, někdy jsou věci jinak, než se zdají. Někdy ti něco třeba připadá skutečný, ale ve skutečnosti to skutečný není. A někdy ti připadá něco celičký neskutečný můj výcvik směřoval k tomuto okamžiku. Chcípně! Chcípně! Připrav se na smrt, píny červe! Neteď sežeru tvou slinivku a slezinu a pak ti vytrhnu játra z těla! No, ty máš ale roztomilý fousky! Přesně takovýho křečka jsem měl jako malej kluk.